Představujeme vám kompaktní poziční LED disky, chcete-li nouzové majáky. Disponují 10 režimy svícení. Slabý osvit, silnější osvit, při těchto režimech svítí postranní i čelní prvky majáku, poziční osvit 1 a poziční osvit 2, při kterém postupně svítí třetina anebo polovina disku, označující směr, režim stop, kdy svítí pouze horní prvek disku, rotační majáček nebo zábleskový majáček, nouzový maják, jedná se v podstatě o stejnou funkci jako zábleskový majáček, ale je pomalejší, permanentně svítící majáček, je vhodný zejména pro označování objektů ve tmě, přičemž i přes svoji upozorňovací funkci stále osvěcuje aspoň částečně objekt, a poslední režim SOS, kdy maják postranními i čelními prvky vyblikává v Morseově kódu nápis SOS.